Tapety řezání, to už jsme si řekli, jak se to dělá. Naměří. Tady je to 256 cm. Měříte buď je metr na tom stole, tady na tom taky původně byl, ale už přece jenom ten stůl je starší. Ten metr má už za sebou, takže normálně klasický metr. 256 cm přehnul. A abych to měl teda rovně, vlastně si to vohnou podle té tapety, co pod tím. Stačí tupým nožem nebo škrabkou přeříznout. Není problém. A teď podle kolik těch pruhů mám nařezat, kolik jich nařezu. Jo. Ještě vám to jednou ukážu. Vždycky radši uříznu o 2 cm víc. To si vždycky ustříhne, když se to uřízne kratší, kde se to nastavuje. Tak, kdo si to chce zkusit, jak se řeže takováhle tapeta. Pojď. Takhle si to pospolo dál, tak aby si tohle měl tu stejnou hranu, jo? Takhle si to podrž a teď si to tam dáš. A tím to máš zaručený, že to máš jakoby kolonu, jo? To je tyhle tapety ve svým podstatě nevadí úplně, kde si to je takhle to, protože pak se to stejně maluje, ale je takovýhle systém jako u všech tapet, když si to řežete. Druhý pokus. Takže to mám asi není složitý feloseta. To je spíš jako plen, tak dostat ruky. Teď si to jako utáhni. Jestli to spíš povolí víc, jak si to dál, ale tady to hodně, jo, tohle, aby to bylo ve stejně to, a z té stejně to vytáhni, no, jako si to víc podrž, pak to je samo, ne, takhle, tuhle tu spíš zasunu víc, až jako co nejdál, jenom takhle celou se to trne. A jde to, víš? Chce to grif trošku, no ale se to asi naučíš. Víc se to jako podržet. Tak myslím, že zkusíš ještě jedno, jo? Natáhnem. Trošku budeš dělat víc, tak už to tak bude. Tak víc. Takže sklidně si to odpustit až dál, abys to měl rovný, pořádně utáhnout. Tak, budeš si to jako takhle.
ty to tak moc tlačíš, tam si spíš jako lehce rzadí. Nevadí, to má nevadí. Chce to někdo dořezat? Dostáváme se do další části. Natírání tapet. Vesídlo jsme si rozdělali podle krabičky. Ve svým podstatě v této době je úplně jedno, jak použijeme lepidlo, od které firmy všechny jsou víceméně kvalitní. Takže tapeta. Máme nařezané tapety, nejlepší způsob přesunout si jeden nebo jinak na okraj. Štětkou nabrat a normálně natřít každou částí tapety. Nevadí, jestli tam to dáte o trošku víc nebo trošku méně, a hlavně, aby to bylo úplně všude. Tapeta, tady je papírová tapeta, tak to jsem si provohčit. Takže říkám, nevadí, že tam toho bude víc. Aby to bylo všude. Tak, hlavně kraje. A tady další důležitá věc, překládání tapet. Jeden kousek do prostředka. Druhý do prostředka, co odborně říká do smyčky, ale aby že to žádný tapetář nepoužívá to slovo. Položíte mimo, necháte provlhčit. Na takovýhle forma, takovýhle pokoje, pět tapet navlhčit. Potom začít tapetovat. Takže, ještě vám to jednou ukážu. Tohle pidlo má takovou konzistenci. Dobře se roztírá. Jsou taky samozřejmě takový jako natírací stroje na to. Ty tapetovací stroje, tím se vlastně jakoby ta tapeta protáhne. To je sice zajímavá věc, ale takový na nějaký malý prostor je dost taková nepraktická. To si tak hodí, když děláte někde velký návy nebo nějaký velký návěny tapet, jo, protože ještě třeba s tímhletím by to taky šlo, ale když máte tapetu, z který řežete tři kusy, tak protáhnete, pak zase musíte tam roli vyměnit a to je takový nepraktický. Takže složená tapeta číslo dvě, tak pojďte někdo. Takhle dáte sem. Nebojte se, ty tapety nic neuděláte. Kdyby praskla, tak to taky nevadí. Stačí to jako vždycky přidržuj, ona jako potom už jíš. Když je tam to už dá víc, jako to. Thank you.
takhle to bude takhle jako na sobě. Ale to nemusíš utahovat, to nemusíš. To stačí jen takhle, jenom prostě, aby to nevysychalo. Dobře se to provlčilo. No, tak to nevadí, teď máš to špatně. Sto, dva, vůli. Klidně nevadí, jestli ti tady zůstane nějaká mezera. Nevadí. Dobrý. No. Už dokupy nebo ještě? No, no, to je jedno. Takhle třeba to, ale to už pak je. Takhle. Tak, shodíme si to. Tak, tapety si dávej k sobě, ne přes sebe. K sobě na sraz, jo? Tohle tapet speciálně lepší, když by se tam dělala mezírka, než když je to přes sebe. Protože tady ta tapeta vlastně má představovat takový vyštukovanou zeď. Jo, hrubší štuk. Takže když tam bude tapeta přes sebe, tak to budete mít takový jako překlad, což je špatně. Takže, jak říkám, nedávat přes sebe k sobě, dohladit si to, vyhladit si to, když už si to dojde takhle, jak by to mělo být, tapetářské kolečko, přejede se to, tak. Tak, pojďte si to někdo zkusit, tady ten spodek. Nemáte se všichni. Pojďte. Tak. Máš to druhou. Máš kartáč. Takhle to je. Takhle. Důležitý je držet si tu hradu právě. A je tady nejdůležitější. Hodní, nejříš si prostě, aby to bylo takhle, a teď odtud, jako to. No musíš ani silou, to stačí jen takhle, chce, aby si to... Je to, když ti to udělá kůhle bublinu, nebo takovýhle varháj, tak si to zimní, povol si to a zase znovu, jo? Čekaj tak. Zase to prostě udělej. Ty tam bez síly, lehce. A vždycky jako o TP, to je důležitý, držet si to jako tu hranu, jo? No, tak jako takhle, když ještě, když už jako si tu hranu dáš do toho, jo, tak takhle si to utáhně jako lehce jenom to. Když tohle to lepidlo, co tam je, nebo tak to už nevadí, jo? Potom takovýhle nějaký boule, co tam jsou, jo, to lepidlo, co tam je, tak to vyschne. Jo, to je jenom prostě, abyste to měli přihlazený. Tak, teď si to ustřihni, smaznem si to nůžkama. Když to bylo, to jednou budeš takhle. Když to nejde na prvou ve druhou stranu. Klidně si to zvedni víc, jak si to, no, to je jedno. To se pak zase přilepí. Jedno, jestli tam bude půl milimetru, milimetr, zbude nevadí tam. Když jste mi poberec to a zatře se to, jo. Ono by nebylo o 4 cm jinak. Ještě budu tam kartáčem, takhle vždycky ten spodek, co jsi měl zvednutý.
Tak. Teď si vezmeš to kolečko. Se nám podaří vyndat. Už můžeš jako víc tak jako zatlačit. Tak. Dobrý, ti to pak takhle ještě zdá, že je velká mezera, tak si to přitlačím takhle. Už je tak lehce, ale to hotový. No jde. A tam další pas. Tak půjď si potlesk. No, co potlesk. Výborně. Tak. I další odborník půjde na řadu. Začátek, aby si viděl, že to máš jako tak přibližně dobře. Potom si to roztáhnout. Musím prostičky, tak si to jakoby... roztáhnu, aby... a takhle to, aby si držel tu váhu, no? Postupně jako od prostředka nahoru, pomaličku lese, žádná síla. Když to hezky dostáneš celý, tak no, tak teď jsme zjistili, že jsme to udělali, že to máme níž. Takže si to povolíme, celý si to tak povolíme, ještě. No, tak teď už se můžeš posunout, teď bys to jako, přímo to jsme opředně na té právě, aby se zvedí tam ještě krát, teď to držím, no, teď by to tam mělo být asi, no, no, když se to trošku, možná ještě o kousek vejš, protože ono ten projekt se ti tam projeví. Musíš si to, protože tady ten spodek, jako ten vršek, ten je celkem jedno, ale takhle, aby ten by si to asi dělal do prostředku a pak jako do toho prostředka jec nahoru. Tak se to asi musí zhrnout. A víš co, přesně tam, děláš ten spodek, jo? Mhm.